Jelikož nám už podzim pomalu, ale jistě klepe na dveře, rozhodla jsem se udělat nějakou takovou podzimní ňamku. Zdravíčko, vítám tě u nového videa a dneska budeme péct skořicové šneky. Nezapomeň odebírat tenhle kanál, zapni si zvoneček, aby ti přicházelo upozornění a aby si nepřišel o žádné mé nové video. Nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu a my se na to můžeme prhnout. Klasicky začnu vlastně tím, že co na to budeme potřebovat. Cukr moučku, hladkou mouku, cukr krupici, jedno vejce, droždí může být takové anebo prostě sušené, vanilkový cukr, třtinový cukr, mléko, máslo a hlavní je skořice. Protože co by to bylo za skořicové šneky bez skořice, že ano? Tak, všechno si to dám tedy někde teďka mimo. Jako první si uděláme kvásek, takže si vezmu nějakou větší misku, do které dám 70 gramů cukru. K tomu všemu přidáme 240 ml mléka, 25 gramů droždí. No a pokud máte jakože sušené, tak celý pytlíček. Jo, budu dělat jakože jsem to nečekala, že se to stane. Jsem to chtěla dát ten papírek, to by nebylo dobrý. Čapnu si svoji velice roztomilou zaječí metličku a trošičku to promíchám, aby nám to hezky nabumpnalo. Existuje to slovo, co jsem teďka právě řekla. Přikryju utěrkou a dám to někde na 10-15 minut do tepla odpočívat, aby nám to krásně nakynulo. Já si do trošičku jako středně velké misky vsypu mouku a takové další věci, abych to potom k tomu kvásku mohla jenom tak jakože přihodit. Přidáme 420 gramů hladké mouky. To je hodně mouky. Já jsem zapomněla na jednu věc. Dobrý, ještě to nezačalo kváskovat. Já jsem totiž zapomněla přidat máslo. 70 gramů rozpuštěného másla. Té mouce přidám jedno vejce. Špetku soli. 4 gramy smleté skořice. K tomu všemu přidám ještě vanilkový cukr. Přidám ho tam asi celý. Much later. Jsem zpět po 15 minutách. Vezmu si sebou trošičku pomocníka našeho kuchaříčka. Vezmu si teda tu mouku, vsypu tam. Promíchám to a budu se snažit z toho udělat těsto. V receptu se píše, že na celou tu porci, nebo máme prostě použít 560 gramů mouky, my jsme zatím použili pouze 420, takže dalších 140 použijeme teď, protože jak lze vidět, pěkně se to lepí. Přidám tam teda 140 gramů. Výborně. Poznáme, že to těsto je hotové, až když se nebude lepit ke kraji. Těsto teda mám. Opět to nechám kynout takovou hodinku. Vítejte zpět po jedné hodině. Těsto nám celkem vykynulo. Vezmu si moučkový cukr a pomoučním si trošičku plošku. Tak, močíku. Někdy si říkám, že mám fakt doma dva psy. Vezmu si máslo a takhle to hezky promáznu. Kdo tu je? Kdo tu je? Čiu, čiu, čiu.
Je, počkej, počkej. Řízko. No, dobře. My už máme teda to těsto jakoby pomaslené. Si vezmu nějakou další mističku. Dám zbytek té skořice. A 120 gramů třetinového cukru. Zamíchám to. A posypu tím těsto. Musíme to srolovat, takže jdeme rolovat. Roluju jak kámen v záři světel Mick Jagger. Tady to spojím. Teď se mi to nějak nerozjede. Teď si vezmeme pekáček a můžeme to buď vymazat máslem, bo tam dám pečící papír, jelikož jsem líná, tak tam dám pečící papír. Začnu to řezat vlastně nějak 3-4 cm jakoby velké kusy. No a klasicky to zase necháme na chvilku nakynout na půl hodinky. Mezitím, co mi vlastně ještě ty šneky kynou, tak si nastavím troubu na 190 stupňů. The next day. 30 minut uběhlo a jako krásně to nabobtnalo. Já jsem si tady teďka rozbila jedno vajíčko s mlíkem a to tím teďka ty naše šnečky hezky potřu. Tady ten je úplně ukázkový, tyjo, ten je úplně krásný. Šnečky máme v troubě a počkáme 15 až 17 minut, než se nám upečou. Prostě počkáme, až začnou chytat krásně zlatavou barvičku. Už se perou, už se perou. Už se perou, no jo, už se perou, už se perou. Jelítka. Čeká nás poleva a k té budeme potřebovat pouze tři věci, a to cukr, máslo a mléko. Mám tady zváženo 160 gramů moučkového cukru, k tomu dám 8 gramů másla, vynuluju a říkala jsem 30, že? Teď to všechno jenom rozmícháme. Naše šnečky už jsou hotové a mě nezbývá nic, jenom to ochutnat. To je krásně měkoučké. Těsto je hotové, toho jsem se bála nejvíc. Je to fakt moc dobré. Mňam. Mňam, mňam. No nic, tohle je konec tohoto videa. Děkuji, že jste dokoukala až sem. Určitě tomuhle videjku dej like. Měj se krásně a čus.